Největší a celosvětová událost v oblasti sportovní dynamické střelby se uskuteční v obci Hodonice na Znojemsku. Soutěž bude probíhat na místní venkovní střelnici, která patří k největším v Evropě. Závod se jmenuje Extreme Euro Open. Závod je nepsané mistrovství světa, který se u nás pořádá každoročně a účastní se ho 850 střelců z 54 států světa, takže opravdu celá světová špička. Byl bych velmi rád a pozval bych rád všechny fanoušky sportovní střelby. Na 9 dní trvající závod se může zajít podívat každý. Jedinou podmínkou je mít ochranu zraku, ať už se jedná o dioptrické nebo sluneční brýle. Přijďte se podívat, jak se ten náš sport střílí, co to všechno obnáší, protože rozvoj toho sportu celosvětově je velice dramatický. Jsme řádně registrovaný sport u celosvětové asociace ve Švýcarsku, takže jsme na stejné úrovni jako dneska fotbal nebo hokej. Závod bude v Hodonicích probíhat od 17. do 25. června.